18 000 dětí po celé zemi je dnešek druhým školním dnem. Včerejšek byl vesměs seznamovací, na většině škol šli žáci domů po první hodině. Co děti, pro které je školní prostředí úplnou novinkou, čeká dnes, to nám řekne Dominika Řebíková, ta je teď před jednou z brněnských základních škol. Dominiko, zdravím tě, dobré ráno. Kolik hodin budou prvňáčci ve škole dnes? Hezké ráno. Prvňáky dnes čeká jen o trochu delší den než včera. Budou tady 2 vyučovací hodiny. Co přesně bude jejich náplní, to řekne jejich třídní učitelka, tedy jedné třídy, tady na základní škole Horníkova v Brně, a Zdena Matulová. Dobré ráno, vítejte ve vysílání. Dobré ráno. Co tedy vaši třídu, která tam čeká ještě za námi, dnes čeká? Dneska nás čeká hlavně seznamování s nejbližším okolím. To znamená, aby děti poznali sami sebe, aby možná už ta jména jim začala naskakovat. Také se projdeme po škole, ukážu jim různá zákoutí, tělocvičnu, školní jídelnu, všechno, co budou využívat, a podíváme se také do nejbližšího okolí naší školy. Co všechno si měli dnes přinést sebou? Vidíme, že většina z nich má aktovky, tak co v nich mají? Dneska máme, jak jste říkala, jenom 2 hodiny, takže měli přinést pouze pouzdro, přezůvky, nějakou drobnou svačinku a myslím si, že to je všechno. Nic jiného jsem jim za úkol nedala. Myslíte, že to budou mít všichni? Že v těch prvních dnech si ještě opravdu dávají záležet a až potom začnou trochu lajdačit? Nebo už dnes někdo z nich to nebude mít? Vsaďte se, že úplně všichni, protože ta radost a to těšení do první třídy je neskutečně obrovská. My teď tu vaši první třídu sledujeme. Kolik žáků máte na starost? Kolik jich máte ve třídě? Ve třídě mám 24 žáků. Jak se to dá zvládnout? Jste na ně úplně sama? Jsem na ně úplně sama, dá se to zvládnout s maximální péčí určitě. Vraťme se ještě ke včerejšku na té úplně úvodní hodině. Co jste dělali? Seznamovali jste se, říkala jste, že dnes už byste chtěla, aby začala naskakovat jména, ale to znamená, včera už jste se představovali. Včera bylo zahájení tady před školou. Program si pro děti připravili žáci 9. ročníků společně s paní učitelkami angličtiny. Děti museli zakřičet bojový pokřik, aby se dostali do školy, aby se jim otevřela brána. A potom jsme vpluli pomalu do naší třídy, která byla připravená, vyzdobená. Tam nastalo seznamování, ale trochu jinak. Seznamovala jsem se převážně já. Chtěla jsem, aby děti nedávali najevo, kdo jsou, neříkali mi svá jména a já jsem sama zkoušela typovat. Až na pár drobností si myslím, že jsem obstála velice dobře. Takže dnes už si ta jména pamatujete? Myslím si, že dnes už ano. To zní všechno jako velká hra. I dnes to objevování školy a jejího nejbližšího okolí bude také hrou. Jak to budete dělat? Možná zahrajeme nějakou bojovku, možná... Zatím jsem o tom ještě úplně takhle do detailu nepřemýšlela. Takže budete vymýšlet až na místě. Ano. A vy jste to moc sice nechtěla říkat, ale řekněte mi, jaký cíl je třeba toho dnešního dne nebo toho prvního týdne, aby třeba děti už se poznali mezi sebou, aby si znali svá jména mezi sebou, aby se vyznali ve škole, věděli, kam mají jít na tělocvik do jídelny. Podle mě je úplně nejdůležitější ta adaptace na cizí prostředí. Představte si sama sebe, že stojíte druhý den úplně v cizí budově, kde znáte vlastně jednoho člověka. Pro ty děti je to velice náročné a já jsem pro ně takové jakési útočiště, bych řekla. Takže opravdu bych řekla adaptovat se, aby se ve škole cítili dobře a bezpečně. To je i hlavním mým cílem po celou dobu 5 let. Vy na ně v těch prvních dnech tady čekáte před školou, dnes to tedy zvládla vaše kolegyně, když vy jste tu s námi. Jak dlouho se takto o ně budete starat? Jak dlouho tady budete na ně čekat a odvedete je do šatny a potom do třídy, než to zvládnou sami? V plánu je určitě do konce tohoto týdne, aby se naučili cestu k naší třídě. No a říkala jsem si, příští týden vyhlásíme bojovku a kdo přijde, ten přijde. Ne, zlehčuji to, není to tak. Samozřejmě, jak bude potřeba, tak budu čekat. Zatím se bavíme o takovém tom objevování školy, okolí, seznamování a tak dále. Samozřejmě i tu první třídu je třeba začít řádně učit, tak kdy se prvňáci dozví svůj rozvrh do dalších dní a do celého tohoto školního roku? Rodiče prvňáčků už měli možnost najít si rozvrhy na našich webových stránkách. Ode mě dostali kompletní rozvrh včera a zítra to rozjíždíme na ostro. Jaký takový rozvrh prvňáci mají? Kolik hodin tráví ve škole? Co mají za výuku?
Tato třída první A má trošičku delší rozvrh, než je zvykem, protože spolupracujeme se Světem vzdělání z Prostějova. Je to společnost, která zaštiťuje vzdělávání nadaných dětí, takže se i v rozvrhu projeví trošičku zvýšená dotace hodin. První A je třídou s rozšířenou výukou anglického jazyka, matematiky, logiky a navíc mají děti i osobnostní rozvoj a taková pro mě velice přínosná věc, že na některé hodiny se děti půlí. Takže pracuji vlastně s 12 dětmi v českém jazyce v matematice. Takže nejdelší den je pro nás pondělí a čtvrtek a to bude do 13:30. A je to tak, že všechny předměty, všechny hodiny máte vy, anebo se střídáte ještě s dalšími kolegy, kolegyněmi, nebo ta třída je skutečně vaše? Na hodiny světa vzdělání nám dochází i externí pracovníci, třeba na logiku. Máme také rodilou mluvčí na angličtinu. Ještě jedna paní učitelka na angličtinu se v naší třídě objeví a to je vlastně všechno. Když říkáte v naší třídě, tak máte svou kmenovou vlastní třídu, anebo se i přesouváte po škole? Mám vlastní kmenovou třídu. My jsme tady viděli, byli to teda starší žáci, nebyli to prvňáčci, kteří si nesli do školy například pokojové rostliny, aby si vyzdobili třídu. Jak ji zdobíte vy? Už je hotová, nebo čekáte na to, čím děti sami přispějí třeba z výtvarné výchovy? Částečně jsem třídu už vyzdobila, dost mi pomohli moji bývalí páťáci, kterým teda moc děkuji, ale většinou mám velice ráda kreativitu mých dětí, takže jsem nechala několik nástěnek holých a je to úplně na nich, jak si vyzdobí. Mají si přinést fotografie pohlednice na téma prázdniny, dále se tam nachází galerie první A a je vlastně na nich, co mi budou chtít o sobě sdělit. Jak ta třída vypadá? Jak je zorganizovaná? Sedí děti vedle sebe, anebo jsou třeba v kroužku? Jak je máte? Zatím sedí děti vedle sebe, ale v plánu mám takzvaná hnízdečka po 4, aby se také lépe poznali. Vzadu máme i umístěný koberec pro aktivity, protože děti neudrží pozornost dlouho, takže budeme aktivity měnit po 5-7 minutách. Mají děti v první třídě žákovskou knížku? Jak je hodnotíte? Tak zaměřili jsme se lehce na formativní hodnocení. Děti budou ze začátku hodnoceny tiskátky, motivačními nálepkami, budou také hodnotit sami sebe. To je možná jeden z cílů, které jsem opomněla, aby děti uměly zhodnotit sami sebe. A mají také svou žákovskou knížku, ta je u nás pouze do 3. třídy, jinak máme informační systém EduKit školní a veškeré známky se zapisují tady do tohoto EduKitu. To znamená, že už prvňáky hodnotíte známkami, není to slovní hodnocení, nebo je k tomu ještě doplněné slovní hodnocení? Takže my se zaměříme opravdu v té první třídě na kombinaci. Bude tam i slovní hodnocení. Nicméně na vysvědčení děti dostávají známky. A sami sebe, když jste říkala, že hodnotí, tak to je také slovní hodnocení nebo známky? Sami sebe hodnotí právě nějakou tou nálepkou či značkou. Já jsem letošní rok zaměřila na úkoly se skřítky, takže děti budou mít svůj vlastní domeček pro skřítky, který si zase sami zhotoví a tam budou sami sebe hodnotit pomocí těch nálepek. Moc děkuji, hodně štěstí do druhého školního dne s vaší novou třídou prvňáků. Připomenu, že to byla Zdena Matulová, učitelka první třídy tady na základní škole Horníkova v Brně a bavili jsme se právě o startu výuky tento týden a o druhém školním dni.